Vítejte v mém světě, kde se staré potkává s novým. Jmenuji se Alžběta a ráda bych vás pozvala do prostoru, který dýchá pomalu, tiše a opravdově. Dnes žijeme v době, která je rychlá, hlučná a plná spěchu, ale dřív to bývalo jinak. Lidé si uměli udělat čas, uměli sedět jen tak v klidu, u světla svíčky s hrnkem čaje v rukou, uměli vnímat ticho a slyšet to, co k ním promlouvá. Zkuste si to někdy také. Vypněte všechno, co vás ruší, co hraje. Zhasněte světla, zapalte si svíčku a uvažte si třeba šálek meduňkového čaje. Ta vůně meduňky je kouzelná. Uklidní mysl, pohladí nervy a přinese jemný klid. Stačí pár doušků a všechno se zpomalí. Zavřete oči a zkuste opravdu vnímat nejen chuť, ale i vůni. Meduňka dokáže utišit vnitřní neklid, pomáhá proti nespavosti, tlumí napětí i přetížení srdce. Dřív se jí taky říkalo bylinka dobré nálady. A když už jsme u té chuti, zkuste si čaj osladit medem. Dřív byl med běžnou součástí života. Nebyl to luxus, ale dar, který lidé měli doma. Med, tekuté zlato. Sladili jim všechno, co potřebovali, a med nebyl jen sladidlo, byl to lék, posila i ochrana. Lidé tehdy vůbec nechodili tak často nakupovat. Jednak protože neměli peníze, ale také protože obchodu bylo prostě málo a všechno, co potřebovali, si vypěstovali anebo vyrobili sami. A víte, co je na tom krásné? Že tehdy lidé vlastně nepotřebovali tolik peněz. Byli skromnější a přitom vnitru bohatší. Byli vděční za jídlo, za teplo, za obyčejné věci. Spousta lidí se dnes neumí ani těšit z prostého klidu. Dnešní doba je rychlá. Vyžaduje po nás víc a víc. Přitom my sami jsme ti, kdo ten spěch vytváří. Každé ráno vstáváme s tím, že musíme. Spěcháme do práce za povinnostmi, za věcmi, které možná ani nejsou tak důležité, jak se nám ráno zdalo. A večer, když se konečně vrátíme domů, jsme unavení. A místo, abychom si sedli ke stolu, uvařili si čaj a prostě se zeptali, jak ses měl, jaký jsi měl den. Chybí nám komunikace, opravdové sdílení, to obyčejné povídání, které dřív spojovalo rodiny i srdce. V dnešní době je sice rovnost mezi mužem a ženou, ale na druhou stranu se tím ztrácí jemnost a síla zároveň. Ženská energie se unavuje, mužská ztrácí směr a ve výsledku jsme všichni trochu ztracení. Jsme zahlceni věcmi, které nám berou prostor i dech. Možná je to i tím, že se bojíme pustit. Bojíme se vzdát věci, které jsme si kolem sebe prostě vytvořili. A tak si ten život děláme těžší, než by musel vůbec být. Jen málo kdo se umí opravdu zastavit, zhluboka se nadechnout a říci, mám dost a to, co mám, mi stačí. Ale právě ten okamžik je důležitý. Když si dovolíme být v klidu, najednou cítíme vděčnost za to, že jsme, že dýcháme, že máme domov, rodinu, čaj, světlo, svíčky, klid. A to je to, co se snažím připomínat, že štěstí není v rychlosti, ale v přítomnosti. V jednoduchosti, v tichu, v doteku, v klidu, v návratu k tradicím, které nás učili být v souladu s přírodou, s časem i se sebou samými. Děkuji, že jste tady se mnou. Udělejte si pohodlí, uvařte si čaj a zapalte svíčku. A pojďme spolu znovu objevovat, že i ticho, vůně a ten klid mohou být lékem. A příště se podíváme na to, jak naši předkové vnímali bylinky podle ročních období, jak je sbírali, sušili, uchovávali a zacházeli s úctou.